is naar het buitenland. On se to se mnou nedalo vydržet, už se celkem těšil. Hey, Luke, pozor na něj, Luke, na zem, pozor! Ty kluci, nehrajte se, hrajme, hej! Pojď nahoru, pojď zrychli, zrychli, Luke! Musíš faule, musíš faule! Pičo, pojď, pojď! Krása! Pojďte rád, kurva! Máš ho, Luky, nepustíš. Vadej ho tam, Honzi. Yeah!